Kolton nabíječka. Hele, je to v pohodě, takže vyrážím, OK? OK, já si beru kalhoty, já se... Přejdeme se někde cestou na hlavní silnici, já si beru kalhoty. Ty pojedeš hned po hlavní, jo? No, celou dobu u mě už vyjedu na hlavní, takže po hlavní se někde sejdem. OK. Já si beru kalhoty a okej, okay, čau. Ty vole, že bych se na něj vzal gun. A někde na něj počkal. No takže, jo, takhle vypadám jak píč. Je 9:30. Prosíme tato koloba má noční režim. Protože já jinak teďka vy uvidíte úplný hovno. Já jdu vlastně zase v krátkém tričku, já jsem pejko. No ale už je krásně, krásné počasí, hej, reálně takováhle tma se mi vždycky líbí. A koukejte, máme tady auto, tady máme stín, jedeme kozloj naproti. Já jedu už podle, ne podle předpisů, protože to je zbytečný, je podle předpisů. Tady to nebudu tolik krosit, no i když to budu krosit, tak se to hodně rychle nabije. Ale zase, vole, to neubrzdím a rozmrdám se na hovna. Takže to vememe takhle, ještě jistě docela, jo. Dobrý, ty vole. Koloba, mám 3 čáry. Kamarádi, 4 čáry. 4 čáry máme. No, každopádně mohl bych dát i nějaký to selfiečko, že jo. Takže se krásně vyfotíme. Tak, tohle to jsou fotky, co dám asi na Instagram, protože já to nějak nechci hrotit. Já vůbec nevím, co vy vidíte, já nevím, jestli vidíte tmu, nebo úplný hovno, nebo vidíte jako dobře, jo. Takže já musím vědět, za prvý musím kontrolovat vás, za druhý musím kontrolovat tu powerbanku, jestli se mě ještě nerozpadla. Musím kontrolovat čas, vás, powerbanku a i koloběžku, kolik má procent, protože tohle není dobrý. No, každopádně jak se dneska máte, já jsem skvěle, rozhodně dneska. Každopádně zase v tomhle videu, já si omlouvám, že v prvních videích jsem se nepoděkoval, ale tady žádný nic nejde. Ale chci extrémně poděkovat Vlazovi, Vlazimirovi, který mi půjčil tuhle tu GoPro Hero 9. Samozřejmě mu strašně děkuju za půjčení. Jo, takže asi tak, děkuju, máte jeho Instagram v popisku. A máme tady kozla, který skoro není vidět. Nazdar kozlíku, vy jste se dlouho neviděli. No jo, hele, musím kontrolovat baterku u koloby. Kámo, to je největší flex. Musím kontrolovat powerbanku, jestli se nerozpadne, koloběžku, čas a i procenta GoPro, protože nabíjí to, ne? Natáčí to. Svítí to. A svítí ta červená? Jo, to svítí, ale nechci. Jo, dobrý, tak to natáčí. Tak, kam se chceš projet, kozla? Já bych jel někam do Vamberka, ne? Koupálka někde. OK, tak jdem kolem koupálka. Takže asi tak, lidi. Ale já ani nevím, jestli oni budou něco vidět v téhle tmě. Ona jako sice není tma, jo, ale ono to natáčí hodně špatně ve tmě. I když takovýhle počasí je na tu kolobu, na tu GoPročku lepší, ale stejně nevím, jestli něco vidíte. No jakoby, já bych to tady krosil jak hovado, ale bohužel mám na sobě GoPro. Víš jak, jako je to ale co, kdybych si svítil telefonem? Tak, tady to projedem, kámo, zase mám jenom jednu ruku na řízení, takže je to docela na hovno. Tak. Ty vole, jdej svik, Ty, to jedu, ale kamo, já jedu za tebou docela rychle, jo, takže kamo, nechci, aby jsme se rozjeli. Au, gábn. Jdem do ESAPu, kámo, ESAP. Napište, kdo to v městě máte, tuhle tu fabriku, ESAP. Tak, tady si to v klidu vyskočíme. Tady se trošku rozjedeme, tak. Tak tady máme před sebou kopec jako takže jedeme, kozle, svítí mi GoPro, dobrý, kam jedeme teďka vlastně, ono to tady je úplně volný, dělej na silnici, jedem k Penny, já vím, pokrosíme to tady, pojď, koukej, tak předjedem kozla, jedeme kozloj,
dopad tak. Tak rozjedem to, čumte, jo. Teďka to rozjedem. Kozlo, jedu v patách. Já! To je koko.